Tohle kampaně video, otržte si příklad, jo. To je samozřejmě, tam už všechny znáte, ale moc se neukáže. Ještě mi dlužíš 200, kdybych to viděl. 200 mi dlužíš ještě, za občan. Ej, někdy se zastavím, dívám se okolo, dívám se na svět. Někdy se zastavím, dívám se na lidi, je mi fakt špatně. Někdy se zastavím, dívám se, jestli se země koule točí správně. Někdy se zastavím, dívám se na lidi a vidím právě. Teď nemluvím o holkách, co žerou, pak jsou tlustý, no a breče, jak vypadaj. Mluvím o klucích z ulice, co nemají na výběr, no tak to posílaj. Nechápě mě špatně, nejsem to já jsem měl to štěstí, ale spoustu jich znám, klukům držím pěstě. Mluvím o klucích, co odešli brzo, s náma už nejsou, ztratili cestu. Ať jsou to drogy, ať je to piko, nebo už jim to dál nešlo. Ty kluci ze zadní lavice, co seděli, měli svůj plán. Kluci už s náma teď nejsou, takovej jsme stát.